Krásný dobrý večer, milí naši facebookoví a YouTube posluchači. Tak já musím říct, že jsem se nadechla. Po dlouhé době jsem nervózní z nějakého vysílání. Nevím, jak je na tom Jirka Dušek. Jiří, vítej, ahoj. Dobrý večer, zdravím všechny z Kravy hory. Taky jsem z toho nervózní, dlouho jsem tak už nevyprávěl. Ano, je tady pořad Sedmi krásky online, který navazuje, a troufnu si říct, na téměř vele úspěšný rozhlasový projekt Sedmi krásky na nebi. My jsme se teď z toho rozhlasového prostředí přesunuli sem do onlineu, na Facebook nebo na YouTube. Jsme docela překvapení, že vás je spolu s námi docela dost, tak bychom byli rádi, když byste třeba ten odkaz, který tady máme na YouTube nebo na Facebooku, poslali dál, ať se o nás dozvědí třeba vlastně tím, že Facebook je celosvětový, tak v podstatě klidně i v Číně, v Americe, v Rusku, kdekoliv jinde. Jsou tady sedmi krásky. Jiří vždycky říkal na začátku, zdravil rozhlasové hvězdáře. Teď koho? Tak asi zdravíme internetové hvězdáře. Internetové hvězdáře. No, sedmi kráskaře. Ne? Sedmi kráskaře. My to ještě nějak vymyslíme. No každopádně sedmi krásky online jsou tady. My vás oba dva zdravíme. Zároveň v podstatě, i když jsme v online prostředí, tak můžeme s vámi být neustále v kontaktu a budeme rádi, když budete mít třeba nějaký dotaz nebo komentář k tomu vysílání, tak můžete, máme e-mail sedmikrásky@hvězdarna.cz a nebo nám můžete psát vlastně do komentářů pod facebookový přenos, které tady mám otevřené, takže se můžeme domlouvat i tak, pokud budete mít nějaký dotaz. Tak začali jsme sedmi krásky, tentokrát o čem si budeme povídat, Jiří? No, já nevím, jak u posluchačů, ale tady v Brně je kompletně zataženo, což není zrovna takový ideální start k našeho pořadu. A na druhou stranu v minulých týdnech, jako bylo jasno, obloha se zase tak radikálně nemění. Takže si budeme povídat o planetě Mars, o tom, co vlastně v těchto dnech nám Mars předvádí a co zajímavého vlastně se v jeho okolí a na jeho povrchu děje. Také si možná řekneme pár zajímavostí o filmu Marťan, to možná posluchači viděli, že jo, to je s tím Mattem Damonem, o tom, jak vlastně přežije jako první trosečník na Marsu, jak moc je takový film reálný a jestli se tam vůbec dočkáme toho, že lidé přistanou na Marsu. Na začátku si možná něco řekneme ještě o sluneční soustavě jako takové. A úplně nakonec mám pár tipů o tom, co se bude dít příští týden ve vesmíru, abychom se Mimochodem, to online prostředí od toho rozhlasového má jednu velkou výhodu, že Jiří pro vás připravil vlastně takovou nádhernou astromapu, takže když pustíte to video, tak tam samozřejmě vidíte tu hvězdnou oblohu, jak by byla vypadala, kdyby nebyla zatažená. Tak se určitě podívejte, abyste se zorientovali. To je vlastně docela dobrá i pro ty další dny, protože jak jste se jasný, jak říká, ono se to nemění prostě z hodiny na hodinu, ale Mars bude večer na tom samém místě, tak jak ho třeba vidíte teď ještě nějakou další dobu. Tak. No jinak, když tě do toho skáču, no, tak ještě to je zajímavé, protože nás tady zdraví třeba z Českých Budějovic, Anička, nebo Bore Kapitančík nás zdraví, Věra Rybová, Libuši Nováčková a další. Tak to je hezké, že nějaké posluchače máme, že jsme vás úplně nestratili a doufáme, že vás bude přibývat v dalších a v dalších vysíláních. A my pro vás máme tentokrát i jeden takový speciální pozdrav pro ty, kteří nás teď posloucháte, protože si to zasloužíte, abyste byli pozdraveni. A to vlastně už dneska z míst, která jsou daleko mimo sluneční soustavu, ale přesto se tam mluví lidskou řečí. Takže bychom pustili ten pozdrav? Assalamu alaikum. Hum zameen ke rehne walon ki taraf se. No, a to byla jen taková krátká ukázka pozdravu z nahrávky, kterou mají na své palubě sondy Voyager 1 a Voyager 2. Oni vlastně se v roce 1977 vydali na cestu sluneční soustavou a prozkoumali vlastně všechny čtyři největší planety sluneční soustavy, tedy Jupiter, Saturn, Uran a Neptun.
A protože to byla cesta bez návratu, ty sondy měly tak, nebo mají tak vysokou rychlost, že se vymaní z gravitační náruče našeho Slunce, které jinak drží pohromadě planety a vlastně celou tu sluneční soustavu, tak, a už se k nám nikdy nevrátí, tak tehdejší konstruktory a tvůrce napadlo, především tehdejšího amerického velmi známého popularizátora astronomie Carl Sagana, že by na palubě měla být, že by na palubě byl nějaký vzkaz pro eventuální mimozemské civilizace, kdyby tu sondu nalezli. A dali tam v podstatě takovou pozlacenou gramofonovou desku s návodem na přehrání a na té gramofonové desce jsou nejrůznější zvuky, nahrané jakoby přírodní zvuky, jsou tam taky ukázky různých hudebních skladeb a hlavně tam je taky 55 jako v 55 různých řečích pozdraví od pozemšťanů. To je to, co jsme teď slyšeli. To, co jsme jen kousíček, protože ono to trvá asi 5 minut, když se tam dají dohromady všechny ty pozdravy. Je tam i český pozdrav, což samozřejmě asi nebylo tenkrát úplně jednoduché získat, protože sonda byla americká, byly to 70. léta, že jo, kdy vlastně se Američani s Čechy moc nekamarádili, ale ten pozdrav je takový docela úsměvný, protože to zřejmě namluval nějaký Čecho-Američan, protože se tam ozve dobrý den, přátelé. Takže to není jako úplně jako z českého prostředí. Takže to je takový vzkaz. Ta šance... Snad budou mít teda ale mimozemšťani dobrou přenosku, když je to gramofonová tak. Deska a dobrou jehlu. No. Ono je to taková klasická gramofonová deska pozlacená. Ono samozřejmě otázka, jestli mimozemšťani budou mít uši, že jo? To je... a jak budou vnímat jakoby ty vibrace. Ale samozřejmě to bylo spíš takový jako marketingový tah, protože ta pravděpodobnost, že ta sonda doletí k nějaké obydlené planetě, je obrovsky malá. Vlastně potrvají desítky tisíc roku, než se přiblíží vůbec k nějaké hvězdě. A samozřejmě není vůbec jasné, jestli tam budou planety a natož pak ještě nějaké lidské nebo nějaké myslící bytosti. Takže spíš to byl vzkaz takový jako pro pozemšťany, aby si uvědomili, že jsme utopeni v tom obrovském vesmíru a že je to taková spíš něco, jako když se dřív házeli takové ty lahve do moře s tím vzkazem. Jo, že... Ta pravděpodobnost, že to někdo objeví, je malá, ale stát se to může. Možná dokonce to dopadne tak, že budeme létat do vesmíru s dalšíma kosmickými loděma a ty poletí rychle než ten Voyager, takže nakonec tomu Voyageru nějaká pozemská loď doletí a my si ten zkaz vyzvedeme z hlavy pro sebe. Máme ještě vlastně jeden zvuk, který se Voyageru týká. Je to vlastně nejen, že tedy jaksi od nás směrem k mimozemšťanům letí nějaký zvuk, ale i ta sonda vlastně vysílá směrem k Zemi, že? Ano, ona vlastně její hlavním úkol bylo prozkoumat ty planety, to znamená nejdříve proletěla kolem Jupiteru, potom kolem Saturnu, ta sonda Voyager 2 proletěla i kolem Uranu a Neptunu, ale vlastně kromě těch průletů, kdy teda fotografovala jednotlivé planety a nebo jejich satelity, tak vlastně zkoumala i vlastnosti toho meziplanetárního prostoru. Takže když vlastně letěla od jedné planety ke druhé a ty přelety trvaly třeba 2-3 roky, tak studovala i ten vesmírný prostor. A ten vesmírný prostor je sice téměř úplně vakuum, ale na druhou stranu i není to jakoby vakuum, že by ten prostor nebyl vůbec jako vyplněn nějakými částicemi. Celý ten prostor sluneční soustavy je zapalován hlavně slunečním větrem. To je vlastně proud nabitých částic, který letí od Slunce. A detektory na palubě té sondy byly schopni jakoby ten proud nějakým způsobem monitorovat. V podstatě v podobě jakýchsi rádiových šumů. A to, co můžou posluchači slyšet, tak to jsou právě ty šumy, které ta sonda zachytila v době, kdy jakoby překonávala jednu z hranic sluneční soustavy, protože jak definovat hranice sluneční soustavy, že to není jako u nás na Zemi, kdy máme teda nějaké celnice, nebo nějaké ploty, nebo nějaké bariéry. Namalovanou čáru. No, anebo značky. Jasně. A jedna z těch hranic sluneční soustavy je definována tak, že vlastně je to oblast, kde ta síla slunečního větru už je tak slabá, že ten vítr už dál víceméně neletí, protože z opačné strany na něho tlačí mezigalaktický jakoby vítr, protože i jako v rámci celé galaxie se pohybuje nějaký plyn. No a té oblasti takové rázové vlně, tak
to je jakoby jedna z hranic naší sluneční soustavy a to vlastně ten Voyager už překonal a zachytil to na těch měřeních, takže jako je venku ze sluneční soustavy. Takže to můžeme pustit, jak to zní ten zvuk mimo sluneční soustavu? Vypadá to, jako když člověk hladí rádio, že? Jo. Asi nic zajímavého. Doufám, že nás lépe slyší naši posluchači a fanoušci na Facebooku. Mimochodem teď se k nám připojila paní Svobodová z Bukovan, pan Miller z Kyjova nás zdraví, paní Wagenknechtová se ptá, jak to, že víme, že máme okno, že má okno na jeho východ, naráží na to, že máme vlastně krásný obrázek, který ukazuje pohled na jeho východ na hvězdnou oblohu, kdyby teda dneska nebyla zatažena. Taky nás zdraví paní Marie Novotná z Vinohrad, poslouchá s přípitkem, my teda nepijem, tak a když no, tak jenom vodu, co se dá dělat. Mě by zajímalo, když ta sonda letí vlastně takhle daleko, tak kdy se úplně odmlčí? No, vlastně těch jakoby možností, proč přestane vysílat, je celá řada. Samozřejmě může dojít k nějaké třeba poruše. Ono je potřeba si uvědomit, že ta sonda vlastně vyletěla v roce 1977. Takže už 30, letí... kolik? Tři. Ne, víc, ještě 43. 43 roku už letí mezi hvězdným prostorem, nebo mezi planetárním prostorem. Teď samozřejmě taky se ta sonda nějakým způsobem musela postavit, a musel někdo navrhnout. Takže řekněme, že někdy, že ta sonda je vlastně technika stará tak 50 let, jako, možná i o něco díl, a celou tu dobu funguje. A to je samo o sobě dost úžasná věc, protože vlastně ty technici a věci, vlastně většina těch autorů, těch experimentů a techniků, co to postavili, už nežije, protože to byl vlastně pro ně projekt na celý život. Jasně, když někomu tenkrát bylo 20 a dostal se k tomu nějaký pomocník, tak dneska je mu 70, jako, jasně, takže no. Už je dávno důchodu. Že? Takže jeden z důvodů, proč jako ty sondy můžou umlknout, je, že se tam v podstatě dojde k nějaké technické závadě, že v podstatě něco vypoví jakoby funkčnost. Oni už dávno překonali jakoby tu předpokládanou dobu životnosti. No a druhá věc je, že samozřejmě tím, jak jsou od nás dál a dál, tak ten rádiový signál musí cestovat delší a delší jakoby trasu a tím pádem samozřejmě k Zemi přiletí a je slabší a slabší. Takže dřív nebo později dojde k tomu okamžiku, že ten rádiový signál bude tak slabý, že ani těmi největšími rádiovými antenami, které na Zemi máme, ho v podstatě nezachytíme a nebudeme schopni dekodovat. No a třetí důvod je vlastně elektrická energie. Ta sonda by mohla fungovat, tak potřebuje zdroj elektrické energie, jinak samozřejmě pro ty přístroje jako takové a také například proto, aby ty přístroje se neochladily na příliš nízkou teplotu, takže se vlastně musí ohřívat, tam jsou v podstatě ohřívátka. No a energii v tak velké vzdálenosti od slunce vlastně už není možné používat sluneční panely, protože sluníčko vlastně už vypadá jako jedna z hvězd na obloze, už není vůbec jako nějaká dominanta. A oni mají na své palubě radioizotopové generátory, v podstatě takové malé jakoby jaderné reaktory. Aha. Tam je vlastně plutonium, to plutonium se rozpadá, vytváří teplo a oni z toho tepla vytváří, jako vyrábí elektrickou energii. Není to teda jakoby atomová elektrárna v malém, ale trošku principálně to jako je podobné. No a to palivo ale jako se vlastně rozpadá, tím rozpadem jako se ohřívá, no a ubývá ho. No a jednou dojde a tím pádem to umlkne. Odhaduje se, že aby ty sondy mohly ještě vysílat tak 5 až 10 let. A pak už teda umlknou definitivně a už to teda budou jenom ty vyslanci. I tak je to teda docela zajímavá věc, že když si vezmeš, že to je, jak jsme říkali, už přes 40 let stará sonda, takže už vlastně před 40 lety dokázalo lidstvo vyvinout něco tak neuvěřitelného. No tak že? Tam si člověk musí uvědomit takové ty věci, že ten gásko nebyly počítače, nebo právě byly nějaké velmi primitivní. Co já si pamatuju... Už jenom to, že letí ta gramofonová deska, je vlastně ukázka toho, že... To vypadá, že ho dneska úplně usměvné, ale ono to jako není jako až tak jako by nenormální, nebo tenkrát to bylo běžné, že tenkrát jiné desky nebyly. Že? A oni třeba... Že vlastně ten průlet, když ta sonda letí kolem, nebo letěla kolem těch planet, tak to bylo všechno vlastně dopředu nějak naplánované, jak se má chovat, protože ten signál od té sondy na Zemi letěl třeba 20 nebo 30 minut, nebo potom i několik hodin od těch vzdálenějších planet. To znamená, že vlastně to se nedalo řídit jakoby v přímém přenosu, protože vlastně ten signál letěl, nevím, 3 hodiny na Zemi, oni mohli něco udělat, další 3 hodiny to letělo nazpátek, uplynulo 6 hodin a už bylo po té události. Takže ta sonda musela být z velké části autonomní, což jako
tehdy to vymyslet nebylo fakt jako jednoduché. Takže například všechna vědecká měření se nahrávala na páskový magnetofon. Tam je v podstatě páskový magnetofon a to se nahrávala ta data. Ta sonda to všechno odpozorovala a když potom už končilo to pozvání, tak natočila tu anténu k zemi a odvysílala to všechno z toho pásku jako na zemi. Aha. Takže třeba byl velký problém s tím, že jak letěla dál a dál, tak se museli stavět větší antény. Že jo? Jasně. Teď třeba měli problém s tím, že na Země taky taková trošku jakoby brání těm pozorováním, takže když třeba nad těma antenama byla bouřka, tak oni nebyli schopni přijímat a teď ta sonda to třeba odvysílala jenom jednou, takže musela být ještě nějaká jiná antena třeba na druhém kontinentu, mm-hmm. jo, aby to pro jistotu zachytila, jako, protože jinak by se o to přišlo. Tak, když jsme o to odmlčení, můžu jednu osobní otázku? No. Vím, že od našich posluchačů jsem odpovídal jako mnoho e-mailů, proč jsi odmlčel ty, tak to jenom teď prozradím. Jo, no, protože jsem vážně onemocněl, jako no. Z ničeho nic. Já mluvím s unikátem. Takové, Jiří Dušek, ne. Jsou dva lidi ročně, že jo? Ano, bohužel, aniž bych měl klíště, tak jsem z ničeho nic dostal klíšťovou encefalitidu a boreliozu, obě nemoci najednou. A to teda mají vlastně dva lidi? Jeden až dva lidi ročně v České republice na to nemocní. Plus ještě teda já jsem měl nějakou jako autoimunitní reakci organismu, že vlastně standardní testy to nebyly schopny prokázat, takže jsem ležel v nemocnici a několik týdnů jako prostě hledali, co mi je a já jsem měl teda velké potíže. A takže jako moc musím poděkovat pracovníkům, zaměstnancům fakultní nemocnice v Bonicích a u svaté Anny, že mě teda skutečně zachránili život. Strávil jsem tam vlastně v nemocnicích skoro 6 týdnů, vlastně až do konce srpna a teď se z toho nějak dostávám, jako rehabilituju a podobně. A to říkáš ani ne vlastně s nadsázkou, že ti zachránili život. To bylo doslova do písmene, že? Doslova do písmene, dokonce řekl bych v několika okamžicích zachránili život. Takže dokonce z začátku jsem byl na tom tak špatně, že jsem nebyl schopen ani poslouchat ty sedmikrátky, když jsem tam nebyl, ale pak už jsem je začal poslouchat tu a tam, takže vím, že to stálo za to i tak. Tak to je dobře, ano, jsme tady byli s kolegou Janem Píšalou a Romanem Pončou. Chodí nám i nějaké dotazy, pozdravy. My se na ně teď podíváme, takže si dáme takovou malinkou minutu a půl, dvě pauzičku s takovou sedmikráskovou melodií, kterou jsme pro dnešní den na vás nachystali a pak se vrhneme teda na ty vaše dotazy. Takže zůstaňte online, pokud můžete, klidně náš video stream, ať už na YouTube, anebo na Facebooku, sdílejte, pošlete to mailem nebo přes sdílení na Facebooku svým přátelům. Budeme rádi, když nás bude přibývat a jsme rádi, že jste si nás našli, i když už jsme dneska mimo rozhlasový éter, jsme tak jenom online, ale doufám, že se dobře slyšíme, posíláte nám pozdravy, za chvilku se k tomu všemu dostaneme a budeme se taky bavit o Marsu, tak určitě zůstaňte dál věrní sedmikráskám online. Thank you.
Sedmi krásky online, to je pořad, který jsme rádi, že jste si našli na YouTube kanálu Brněnské hvězdárny a planetária. Mimochodem, když si v internetovém vyhledači zadáte hvězdárna.cz, tak tam najdete odkaz na další vysílání, které uděláme opět za týden touto dobou, to znamená v neděli ve 20 hodin. Můžete sledovat náš Facebook, taky máme mail sedmikrásky@hvězdarna.cz. Pokud máte nějaký dotaz, co se týká astronomie, tak můžete tady na Jiřího i prostřednictvím komentářů na Facebooku, na facebookovém profilu Sedmikrásky na nebi. Tak do našeho e-mailu sedmikrásky@hvězdarna.cz přišel dotaz na tělo Jiří. Prosím, můžete mi vysvětlit, proč se během oběhu Země kolem Slunce dny prodlužují a zkracují? Vřelé díky, Milan Mikulášek. To je docela jednoduché. Vlastně důvod je stejný, jako proč se mění roční období. Rotační osa planety Země je vůči rovině oběhu skloněná o 23,5 stupně a proto Země při tom oběhu kolem Slunce střídavě přiklání buď severní anebo jižní polokouli ke Slunci. A vlastně, když si to člověk představí nebo nakreslí jako geometricky, tak když je vlastně přikloněna severní polokoule, tak ta trasa Slunce po tom pozemském nebi trvá déle, než když je ta severní polokoule odvrácena. A vlastně ze stejného důvodu se mění roční období, protože Slunce v létě jednak svítí déle na obloze a jednak to sluneční záření dopadá pod strmějším úhlem, takže na tu jednotku plochy dopadne víc energie. Aha, jednoduchá odpověď. Tak, my zdravíme vás všechny, kteří nám píšete do komentářů. Paní Lucie Kouglová, zdravím z Vojkovic, Umělníka dokonce, tak to je až téměř na druhý konec republiky tady. My zdravíme z Brněnské hvězdárny a planetária. Pan Aleš Skulínek nás zdraví z Bohumilic, Tomáš Rozek z Brna, Eva Esteban z Pozořic. Tak z Vyškovska tady máme pozdrav, jsem někde zaregistroval, Iva Dosta. Tak děkujeme moc krát, že nás sledujete a posloucháte Sedmi krásky online. My jsme slíbili, že se budeme bavit o tom Marsu. Jiří, ještě, že jsi tam dal teda na ten YouTube a na Facebook tu mapu, že se můžeme zorientovat, to jo, protože máme... teď teda podle mraků, dneska bychom se teda na Mars moc nepodívali. Přesně tak, ale na druhou stranu, ten Mars se dá na obloze najít velmi jednoduše a ne dneska večer, když je teda zataženo, ale i v dalších večerech, protože je to prostě ta krásná zářivá hvězda, v uvozovkách hvězda nad jihovýchodním obzorem, která má nápadný oranžový odstín. Ano, nenadarmo se říká rudá planeta taky, že jo. A je to naprosto nepřehnutelné. Vlastně je vidět hnedka z večera, když zapadne slunce, tak chvilku po západu slunce, už se na ten Mars můžeme podívat a je vidět celou noc. Potom vlastně, že během noci putuje jakoby nad jižní obzor a nad ránem je naopak nad obzorem západním. A navíc vlastně na té jeho východní straně nám září Mars a na straně jeho západní naopak najdeme planetu Jupiter a Saturn. Takže máme teďka vlastně takový krásný pohled na tři nápadné jasné planety. Nepotřebujeme k tomu žádný dalekolet nic. Jupiter je ten, když tak jasnější, kdybyste ano, potřebovali ano, určit, který je který. Tak, v minulý týden vlastně byl Mars nejblíže k Zemi, za tři dny bude v takzvané opozici. No. Co to znamená? No tak to, že byl nejblíž Zemi, tak to je jednoduché, že Mars se přiblížil na vzdálenost asi 63 milionů kilometrů k Zemi, což je docela jako blízko. Ale je to pořád samozřejmě... Co by kamenem dohodil. Ano, ale pořád je to hrozně daleko, že je to, já nevím, 140krát dál, než se pohybuje měsíc kolem Země. A i vlastně je to tak daleko, že rychlostí světla bychom tam letěli asi 3 minuty, takže pořád je to fakt jako obrovská vzdálenost. Ale je to zase na druhou stranu jako relativně blízko, protože on u nás může být taky třeba 300 milionů kilometrů daleko. No a díky tomu vlastně na něj máme hezký výhled a taky vlastně, když ten Mars se takhle přiblíží k Zemi, tak je to velmi výhodné poslat z Země na Mars družice, protože to stojí jakoby nejméně energie, nebo ty rakety můžou být tak, jako nemusí být tak silné a taky tam ta družice nebo ty sondy doletí za nejkratší možnou dobu. Takže vlastně jsme v létě mohli být svědky toho, jak se na cestu vydali hned tři kosmické sondy,
že jo, dokonce takové trošku exotické, jedna teda ze Spojených států, která Spojené státy tam posílají takové speciální, takovou speciální pojízdnou laboratoř, takové robotické vozidlo, a součástí bude i malá helikoptera, takže to tam prostě bude tam lítat poprvé helikoptera. Fakt? Ano. Ona bude dělat takový spíš skoky, ale jako bude to fakt takové testovací zařízení. No potom Spojené arabské emiráty posílají vlastní sondu, ano. Ta bude obíhat kolem Marsu, na Marsu nepřistane, a Čína posílá také sondu. Ta se vlastně rozdělí na dvě části, jedna bude obíhat kolem Marsu, druhá přistane na Marsu, a pokud to přistání dopadne dobře, tak ještě vlastně tam vysadí takové malé pojízdné vozidlo. A je to teda takový předvoj, že by tam jednou mohl přistát člověk? No jednou tam asi přistane, nevím, kdy se tak stane, jestli za našich životů nebo později. Ono to tak je reálné, že to ještě stihneme? Jako za našich životů? No, tak třeba v horizontu 30 let třeba. No tak to asi jo, oni totiž, já že už taky nejsem úplně nejmladší, a přece té astronomii se věnuju, nebo kosmonautice, nebo ty věci sleduju, řekněme, posledních tak jako 30 let určitě. A takže od raného dětství. Takže od raného dětství, no. Tak, no a dobře. A realita je taková, že vlastně každý americký prezident vyhlásil, že se poletí na Mars. Bohužel vždycky to ti prezidenti vyhlásí a pak už nedají ty peníze, takže to vždycky vypadá hezky, ale nakonec jako se skoro nic nestane. Ono teda, jako by ta technologie, ta technika a věci kolem se zlepšují, a ten výzkum Marsu samozřejmě pořád detailnější a zajímavější. A takže jakoby se něco pro to dělá, jo, ale prostě bez velkého balíku peněz to nejde. Totež jako samozřejmě tu a tam řeknou třeba Rusové nebo Číňané, ale tam je důležité říci, že Američané dávají na výzkum kosmického prostoru nebo do té kosmonautiky víc peněz než všechny ostatní státy světa dohromady. Jo? Takže takové to, že Číňani přiletí dřív na Mars, tak se asi nestane, protože přece nakonec všechno stojí velké peníze a kdo ty peníze do toho nedá, tak prostě ty techniku mít nebude. Protože ono vlastně... A zase na druhou stranu s přistáním mimo Zemi, jako s lidskou posádkou, mají vlastně zkušenosti zatím jenom Američané. Přesně tak, přesně tak. No ono totiž jako je, to bude skutečně vědecký projekt nebo technologický projekt, jako největší technologický projekt lidstva, protože ten let potrvá zhruba 2 roky. Jo, ty lidi tam nepoletí, jako na měsíc se letělo, že na měsíc to byla týdenní záležitost. 2 až 3 dny se letěl na měsíc, oni tam den až 2 byli a zase 2 až 3 dny letěl na zpátek, takže po týdnu bylo všechno. Takže řada věcí vůbec neřešila, jo? Že jenom tak prostě nějaké tam dopravit, aby tam poskakovali, pozbírali ty kameny a zase se vrátí na zpátek. Týden se dá hledat co vydržet. Taková hezká věc, třeba vůbec neřešili záchod. Protože to jako na těch pár dní to prostě zvládli ty chlapi nějak jinak, jako, nebo nějak provizorně. Když tam člověk poletí 2 roky, že jo, tak to jsou věci, které prostě se musí řešit nejen jakoby, jako takové ty nejpraktičtější věci, ale co třeba, když někdo dostane slepák, že jo, nebo nějak, nebo třeba onemocní rakovinou. Není cesty zpět. Jo? A samozřejmě jsou věci, už to taky tady padlo, že slunce zaplavuje sluneční prostor tím slunečním větrem, nabitými částicemi, a ty můžou vlastně způsobovat v těle rakovinu. Takže vlastně ty lidi musí být nějak odstíněni, musí prostě být nějak jako chráněni před tím slunečním větrem nebo před slunečními erupcemi, aby v podstatě cestu neonemocněli vlastně na nemoc ozáření. Teď skutečně jim nebude pomoci. Jak to jedno odletí směr Mars, tak za 2 roky se vrátí nazpátek, a dřív ne. Jo? Takže prostě všechno musí být dobře vymyšleno, musí to být jako všechno redundantní a podobně, jako aby to fungovalo. No. Možná teď posluchači slyší, jsme na Hvězdárně a Planetáriu Brno, kde ještě do před chvílí probíhaly programy. Přesně tak. My vlastně máme dneska poslední den provozu, protože no zítra vlastně zavíráme. O zítra se zavírá. A tak nám zbyde nic jiného, než dělat online pořady. Přesně tak. A jako přál bych si, aby
ta neradostná situace jako se zlomila během těch 14 dnů, ale nejsem si úplně jistý, že za 14 dní otvíráme. No. Hmm. Jsou vlastně poslední návštěvníci. Tak uvidíme, uvidíme, co a jak bude. Vraťme se ještě k tomu Marzu. Já jsem dostal jeden takový e-mail zajímavý a musím říct, že jsem ještě nikde jako, nevěnoval jsem moc pozornost, protože mi to přišlo trošku jako blbost. Pak jsem to přečet už asi na dalších dvou nebo třech místech, tak jsem vzal zpátečku a v tom mailu byla otázka, že Mars bude v srpnu stejně velký jako měsíc. Je to pravda? No, to je taková zpráva, která se šíří po internetu, myslím, od roku 2001 nebo 2002, tak nějak, když taky Mars se přiblížil velmi blízko k Zemi. A tenkrát se byla tato zpráva, dokonce to byla taková PowerPointová prezentace, kde byl i ten obrázek jako toho Marsu stejně velký jako měsíc a podobně, ale je to samozřejmě hloupost, no. Protože to, co vlastně Mars se může přiblížit na tu zánus, já nevím, těch asi 60 milionů kilometrů a víc už, blíž už ne, a na tu zánus, byť jakoby Mars je o něco větší než měsíc, tak pořád je to jenom vlastně při pohledu očima zářící hvězda. A i v pozemských dalekohorech to vypadá jenom jako taková drobná tečka s náznaky nějakých detailů. To znamená, že Mars se nikdy takhle přiblížit na pozemské, k Zemi nemůže, rozhodně na tak pozemské obloze vypadat nemůže. A ono to je dobře, protože kdyby se mohlo takhle přiblížit blízko, tak bychom zde pravděpodobně nebyli, protože jak známo, tak samotný měsíc vytváří takzvané slapy, že jo, slapové jevy, přílivy, odlivy, ale oni se ty slapy projevují i vlastně na pevnině, ale ne tak znatelně, toho my se nevšimneme, ale kdyby byly dvě taková tělesa blízko Země, kromě měsíce ten Mars, tak by ty slapy byly určitě větší a určitě by to nebylo příznivé pro rozvoj života na Zemi. Mm-hmm. My jsme se teď bavili teda o Marsu, co tam třeba budou zkoumat různé sondy, když tam vyrazí člověk. Co teď můžeme vlastně ze Země na Marsu vidět my tady, jakoby ze Země, dalekohledy? Mars je hodně jasný a nápadný, takže skutečně posluchači, naši sedmikráskoví hvězdáři, když se podívají na ten Mars bez dalekohledu, tak uvidí teda jasnou, nápadnou, na oranžovělou hvězdu. Není to hvězda, je to teda planeta. Když se na ní namíří nějaký trochu lepší dalekohled, a tím nemyslím lovecký trader, ale skutečně nějaký hvězdářský dalekohled, který se dneska dá koupit za pár korun i v takových těch diskontních obchodech, tak přece jenom ty už něco ukážou. A ukážu vlastně jeho kotouček. A na tom kotoučku můžou být vidět ty nejnápadnější jevy. Jednak... Tady už nejsme v rádu, tak můžeme v úvozovkách dělat reklamu vlastně. A já se tě na to zeptám teda napřímo. Já jsem to viděl v Lidlu teda, že to prodávají. Tak takový, ten stačí? Jo, my tomu říkáme Lidlskop. Takže ano, Lidlskopy stačí. A zvlášť ty, co se právě před Vánocema od firmy Mide, anebo Celestron, když už také můžeme říkat všechno. Tady no, můžeme říkat, co chceme. Tak to jsou jako docela slušné dalekohledy. Rozhodně jakoby poměr cena výkon je dobrý, protože takový dalekohled stojí 2-3 tisíce korun. Aha. Dá se s ním koukat i přes den po přírodě, nebo k sousedům do baráku. A když vás to pozorování přestane bavit, tak to nebude žádná velká tragédie, protože to zase žádné velké peníze nejsou. No. Jo. A s takovým dalekohledem je možné pozorovat detaily nejen na tom Marsu, ale i třeba Saturnův prstenec, Jupiterovy měsíce nebo krátery na měsíci úplně bez problémů. Takže na úvod, pokud jako člověk chce koupit nějaký dárek svým dětem, anebo sám si chce vyzkoušet pozorování obory, tak takovýhle jednoduchý dalekohled jako skutečně z takových supermarketů stačí. No ale abychom se vrátili k tomu Marsu. Samozřejmě, že v tom dalekohledu neuvidíme to, co ukazují kosmické sondy. Na i těmi dalekohledy, co máme u nás na hvězdárně, je v podstatě vidět kotouček, vypadá tak špendlíku a hlavička, když to tak bych to k něčemu přirovnal. A na tom kotoučku je vidět většinou jedna polární čepička, protože na Marsu jsou vlastně polární čepičky, které jsou složeny z vody a oxidu uhličitého, ale jsou bílé, takže tam je vidět taková bílá skvrnka. A potom vlastně na povrchu toho Marsu jsou vidět různé světle nebo tmavé fleky. A ty polární čepičky, to je teda led? Jako to je kombinace ledu a Antarktida, Arktida, vodního ledu a oxidu uhličitého. A oxid uhličitý, to je věc, kterou asi lidi znají, protože je to takzvaný suchý led, používá se k chlazení lanů ku vletě, že? To je taková ta kostka ledu. Která vlastně vypadá jako led, ale má to mnohem nižší teplotu, když se to hodí do vody, tak to vlastně, že vytvoří takovou tu mlhu. No, tak je to vlastně kombinace suchého ledu a vodního ledu. A ty čepičky vlastně, když jakoby na jižním
polokouli léto, tak ta čepička ubývá, a když je tam zima, tak přibývá. Takže vlastně na Marsu se mění vlastně roční období podobně jako na Zemi. Aha. Tak, pojďme si teď, protože se tady dívám, že nám tady přibývají různě posluchači, tak si dáme teď zase takovou krátkou minutku, dvě minutky hudební pauzu, takovou tu sedmikráskovou melodii a pak se vrhneme dál. Budeme se zabývat i Marťany, na to se moc těším, jakožto fanda některých sci-fi filmů. A vy, pokud máte nějaký dotaz, tak nám můžete psát na Facebooku do komentářů anebo na náš e-mail sedmikrásky@hvězdarna.cz. Sedmikrásky online, Jiří Kokmotos a astronom, ředitel Hvězdárny a planetária Brno, Jiří Dušek, jsou s vámi, milí sedmikráskoví online hvězdáři. Zdravíme vás, píšete nám do komentářů a pozdravujete nás jmenovitě například třeba Pavla Králová ze Zlína, Aleš Skulínek z Bohumilic, Lukáš Křivánek z Českých Budějovic. Taky zdravíme Aťa Fialová z Bradáčova, Alexandra Malíková nás zdraví, těch dotazů je opravdu hodně, píšou nám tady dokonce i kamarádi, konkrétně Jan Janša, kamarád Jiřího Duška, píše Horst Fuchs Hadra. Tak nevím, jestli brát jako kompliment. I když já se teda na Horsta Fuchse docela rád dívám, ale pojďme od Horsta Fuchse dál zpátky k Marsu, o kterém se dneska v sedmikráskách online bavíme. Když se, já myslím, že asi spousta posluchačů viděla ten film Marťan, možná, ale jenom přeci jenom trošku přibližme jeho děj posluchačům. No, to se dohrává v nedaleké budoucnosti, ano. Kdy lidé vlastně už přistali na Marsu, zkoumají tam vlastně nějakou část a dojde vlastně, nebo vznikne písečná bouře, která vlastně poškodí nebo ohrožuje tu stanici jako takovou a ty výzkumníci se rozhodnou nouzově odletět z povrchu. Problém je v tom, že jeden z těch kosmonautů vlastně to nestihne a ještě během té bouře je nějakému poškozeno vlastně rádiový vysílač, takže ano. Oni si myslí, že zahynul, že jo. No a jak jsem říkal, že vlastně je to taková velmi složitá cesta, jakoby v fúzovkách bez návratu, tak oni vlastně jakoby odletí od Marsu, vrací se jako letí už směrem k Zemi a vlastně během toho letu se zjistí, že on to teda přežil. No ale oni nemůžou zabrzdit a otočit se, musí vlastně doletět k Zemi, proletí kolem Země a zase se pro něho vrátí, takže vlastně se mu za ním vrátí, myslím, za asi skoro 600 dní nebo něco takového, takže on vlastně těch 600 dní prožije na Marsu sám a bojuje vlastně o život.
Ano. Je to takhle možné, že by se to stalo? No, tak jako... možné je všechno. Tak možné je všechno. A to, že jako lidi asi dřív nebo později na Marsu přistanou, tak to bych řekl, že je velmi pravděpodobné. Samozřejmě otázka, kdy se tak stane, protože, jak jsem říkal, kdo to vyhlašuje, a není to tak jednoduché, musí se to technicky všechno dobře promyslet. Elon Musk, že jo, taky před rokem nebo dvěma říkal, jak vlastně v roce 2022 už tam jako něco přistane a v roce 2024 by tam poletí lidi, no tak to teda bych na to nevsadil ani korunu. Já si myslím, že když se na tom začne usilovně a intenzivně pracovat, takže za deset let by tam člověk mohl přistát. Mm. Ale nebude to jednoduché a musí se hlavně chtít. No. Ale myslím, řekl bych, že v současné době má svět trošku jiné problémy. To je pravda. My jsme už trošku se bavili o tom, co na Marsu je, jak vypadá, ale přeci jenom je to teda rudá planeta, kromě teda těch polárních čepiček, tak no. Je fakt celá červená. No, jo. A teď proč, že? No to by mě zajímalo. Aha. Antuka. Antuka to není, protože Antuka je cihel, ne? To jsou nějaké rozostané cihly. Ne? No, v podstatě. No tohle je něco jiného. On ten Mars je vlastně rezavý, on zrezavil. Aha. On tam je hodně, koroduje. On koroduje, no, jako vlastně zrezavili, no. Tak, fakt? No ano, ne, jo? No ano. To, já jsem myslel, že jsem plásnul nesmysl. Ne, jako je rezavý, no, rezavý. Ono samozřejmě, dokud jsme se na Mars jenom dívali dalekohledy, tak jednak i těmi největšími dalekohledy těch věcí na Marsu moc vidět nebylo. Mm-hmm. Ono jde o to, že jednak ty pozemské dalekohledy mají nějaké jakoby, fyzikální omezení, takže jako ten obraz nemůže být pořád podrobnější a podrobnější. A navíc vlastně nám v tom výhledu vadí zemská atmosféra. No a tak vlastně až do 60. let minulého století se hodně o Marsu fantazírovalo, jako, že tam jsou nějaké vymírající civilizace, že to jsou vlastně nějaké, jakoby, že to je vlastně planeta pustá, jako nějaká poušť a podobně. Teprve vlastně v 60. letech kolem Marsu proletěly první sondy a teprve ty další v 70. letech a řekněme posledních 20 let ukazují, že ta planeta je velmi podivuhodná, velmi dynamická, že vlastně na povrchu je třeba jedna vlastně největší sopka ve sluneční soustavě Olympus Mons, která má výšku 21 kilometrů. Nebo že vlastně zřejmě i těsně pod povrchem tam existuje tekoucí voda, aspoň na některých místech, protože byly pozorovány v podstatě něco, jako když tam jsou že ty naváté písky nebo ten navátý prach a byly tam pozorovány vznik jakoby, takových věcí, jako když člověk vezme kýbl s vodou a chrastne ten kýbl do toho prachu, tak takové ty cákance tam vznikají. Takže je to skutečně velmi zajímavá dynamická planeta, která jako skrývá mnoha tajemství. Samozřejmě je zcela jisté, že tam nikdy nenajdeme jakoby život podobný našemu nebo nějaký složitější život, ale není vyloučeno, že nějaký velmi jednoduchý život, kdy se na Marsu mohl být, anebo že dokonce dneska někde pod povrchem přežívá. Jo? Jako, ale jako řekněme o velikosti bakterií, jo? Něco takového. Jo? A jako samotný povrch je velmi nehostinný, protože na tom povrchu je velmi nízká, jako velmi nízká, asi jako ve výšce 30 km nad zemí a teplota tam kolísá od, řekněme, za slunného dne u rovníku může být třeba i plus 20 stupňů, ale jakmile slunce zapadne, jak to klesne třeba na minus 70 i třeba minus 150 stupňů Celsia. Mm-hmm. Takže jakoby ty změny teploty tam jsou obrovské. Takže nějaké jakoby třeba osídlování Marsu. No, osídlování Marsu tam, jako, tak to jako za naší typu, životu že... určitě nenastane, to se nebojím. Asi by to bylo ve stylu toho, jak dneska osídlujeme jižní pól, že? Jako, takže tam je nějaká základna, kam se dovážejí ty potraviny a další zásoby. Je to v zásadě nějak soběstačné samo o sobě, ale bez pomoci jakoby zvenku to prostě nepřežije další dobu. A samozřejmě jsou takové různé fantastické úvahy o tom, že se ten Mars nějak jakoby přetvoří jakoby na Zemi, že tam jako nějak jako tomu říkají terraforming jako jo, že pomocí nějakých zrcadel se to ohřeje a podobně, jo. Ale to jsou takové trošku vědecko fantastické pohádky. Problém je v tom, že ten Mars je menší než Země, takže tam je nižší přitažlivá síla, nižší gravitace, takže i kdyby se podařilo vytvořit takoby dýchatelnou atmosféru, což samozřejmě další věc je otázka, jako jestli si takovou věc můžeme jako pozemšeně dovolit, že budeme tvořit, předělávat jiné planety. Tak ta atmosféra by dřív nebo později stejně unikla do kosmického prostoru a ten kyslík by zase jako zmizel, takže to nebude dlouhodobě obyvatelné. A samozřejmě zase, aby se něco takového stalo, tak musíme tam dát tolik stálo by to tolik energie, že to se nějako je, to nedokážeme prostě dneska realizovat v žádném případě.
Petr Urbančík nám píše, asi zřejmě, jak jsem pochopil, z Austrálie, protože zdraví z jižní polokoule. Může taky teda z jižní Afriky, že jo? Jo? Těžko říct, kde nás poslouchá. Takže tam máme teďka jaro a těší se na léto. To jim závidím. Má dotaz, jak to vypadá s umělými oběžnicemi na Marsu. Je tam hodně stálých družic a na co se zaměřují? Děkuji. Tak družic tam bylo posláno vlastně několik desítek, ale funkčních v tomto okamžiku, pokud mě paměť neklame, myslím 6. A ty družice... Je to v jednotkách prostě spíš, no, ano, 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 ano. V desítkách. A ty družice mají řadu úkolů. Tak některé vlastně snímkují ten povrch, a to buď jako globálně celou tu planetu nebo velké části, nebo skutečně jako jednotlivé nějaké malé detaily. Třeba ty družice jsou schopny dneska vidět ty vozítka, co tam jezdí. Jo, takže mají fakt jako obrovskou rozlišovací schopnost. Potom samozřejmě se studují vlastnosti té atmosféry jako takové. A potom oni vlastně fungují jako vlastně, tam je něco jako marsovský internet. Protože vlastně ty vozítka a ty sondy, co pracují na povrchu toho Marsu, tak posílají nějaká data a většina těch vysílačů, dneska už to nefunguje tak, že oni by se přímo spojovali se Zemí, ale oni vždycky pošlou ta svá měření na tu družici a ta družice to teprve pošle na Zemi. A protože ten Mars se samozřejmě otáčí kolem Země, Země se otáčí kolem své osy, tak aby nevypadávalo to spojení, tak vlastně ty družice zajišťují jakoby takový internet jako kolem planety a ty sondy z povrchu komunikují s nima. Tak. Takže mají řadu úkolů. Máme tradiční sedmikráskové posluchače, bez kterých by sedmikrásky nebyly sedmikráskami. Jsou to Marťa a Jara Smažilovi z Olbramovic, kteří nás poslouchají a poslali i dotaz. My fakt vysíláme živě, takže udělejme to tak, že když teď Jirka třeba se nebude jistý nebo nebude vědět, tak my dotaz odpovíme prostě v dalších sedmikráskách nebo potom mailem. Dobrý večer, a teď už se teda ptají Smažilovi z Olbramovic. Nedávno bylo pozorovatelné zvířetníkové světlo. O co jde, co to je, jak to vypadá, jak se to pozoruje, kde se to pozoruje? No. Tak to je pět to otázek v jednom. Na první pohled záhodná otázka je docela jednoduchá. Tak říkej. Zvířetníkové světlo vlastně vzniká na... všechny planety se kolem Slunce pohybují v jedné rovině. Obíhají vlastně jakoby v jedné rovině. A podél té roviny se ukazuje, že je rozptýlen meziplanetární prach. Jsou to nějaké drobné prachové částice, které zřejmě pocházejí z komet, dávno zaniklých komet, které vlastně letaly kolem Slunce a rozpadly se a postupně jakoby zaprášily jakoby ten prostor mezi planetami. Nejvíc toho prachu je někde mezi Zemí a Jupiterem. No a na ten prach svítí Slunce a to, ten prach, to sluneční se to rozptýluje a tím pádem ho zviditelňuje. A na pozemské obloze potom vidíme jakoby takový jakoby pás, něco jako mléčná dráha, ale nejsou tam žádné detaily, to je taková jakoby světlá čmouha. A protože vlastně je to podél té roviny, podél které obíhají Slunce, takže to je vlastně takzvané rovině ekliptiky, a ta rovina ekliptiky prochází zvířetníkovými souhvězdími, že ty souhvězdí mají jména podle zvířat, tak tomu se říká zvířetníkové světlo, že to vlastně jako je z těch souhvězdí, která jsou většina z nich je pojmenována podle zvířat. Jsou to vlastně souhvězdí ekliptiky, že jo, jako lév, jako a podobně. Takže to jsou zvířata nebo bajné bytosti. No a to světlo, ale jakoby to rozptýlené světlo, je velmi slabé, takže vidět skutečně hodně tmavé obloze. Takže třeba z Brna, z Vyřetníku, jestli to nikdy neuvidíte. Dokonce jako asi v České republice málo míst, z kterých je to vidět. Takže nesmí, jako musíme být daleko od poličního osvětlení, nesmí svítit na obloze měsíc a ještě nejlépe je to z Vyřetníkové světlo vidět buď na jaře, nebo na podzim. Kdy jako máme vlastně jako z nějakých geometrických důvodů lepší na to výhled. Takže když zapadne to Slunce, tak vlastně potom jakoby od toho místa, kde to Slunce zapadlo, jakoby směrem nahoru, je vidět takový světlý, taková světlá šmouha, v podstatě to na první pohled vypadá trošku jako mléčná dráha a to je to svěřitníkové světlo. Ještě poslední dotaz dnešní. To je takový jakoby minoritní jakoby jev ve sluneční soustavě, že to skoro žádní astronomové nezkoumají. A jeden z největších odborníků na zvířetníkové světlo je baskytarista skupiny Queen, Brian May. Fakt? Který je astrofyzik. Ano, to je pravda, jsem viděl v tom filmu. Sranda je, že vlastně on, když jako
začal studovat tu vysokou školu a vlastně postgraduál, když dělal, tak to bylo, že jo, někdy, já nevím, na začátku 70. let. Hmm. A on si vybral jako disertaci tady studium vyřídníkového světla, to nedopsal, protože mezi tím se Queeni proslavili, že jo, stali se jako obrovsky známou kapelou. A když se někdy, já nevím, po rozpadu, že jo, té skupiny, někdy, já nevím, v 90. letech, no 90, jako rozhodl, že dokončí svoje vysokoškolské studium, tak on to dokončil, vrátil se k té své práci a zjistil, že za těch 30 let, co to nedělal, se nic nezměnilo. Takže v podstatě dopsal tu původní práci s pár nějakýma novinkama a obhájil jako svůj doktorantský titul. Takže Brian jako May je astrofyzik, no. A zvířetníkové světlo a minoritně. Ano, něčím, co jako nikdo se nezabýval a za těch 30 let se to jako vůbec nikam neposunul. To je dobrý teda. Tak, ještě jeden dotaz od paní Michaly Václavkové. Dobrý večer, chtěla jsem se zeptat, zda je dalekohled dostačující. Byl nám doporučen pro dcerku 11 letou pro začátečníka. Kvůli počasí jsme neměli prozatím možnost mrt vyzkoušet, ale v září jsme sledovali měsíc a byl krásně vidět. Jedná se o dalekohled, hvězdářský dalekohled Omegon 70/700 AZ-2. Tohle je přesně ten dotaz, který asi ti připošlu na mail. No, tak se na to podíváš. Ne? Já to odhaduju, že 70 mm má průměr objektivu. 700 mm má ohniskovou závislost. Ta kvalita toho dalekohledu je dána jednak velikostí toho objektivu. Čím větší objektiv, tak tím jako je to lepší, ale tím pádem je ten dalekohled taky dražší. A potom kvalitou těch optických jakoby částí. To znamená, jestli to je z plastu, ten objektiv a ty okuláry, anebo jestli je ze skla. To je většinou jako samozřejmě z toho plastu, to je jako levné, ale jako taky méně kvalitní. Takže to je těžko říci, jako tak ten poslední typ neznám, 11 ale let. Jo, jestli s ním je vět měsíc a krátili na měsíci, tak jako je to daleko pro začátečníka určitě, jako motivační zážitost dobrý. Když to 11-letou dcerku udrží dalších 8 let a půjde pak třeba studovat vysokou, tak ji pak kupte lepší. Přesně tak. Já jsem začínal s dalekohledem, že jsem si koupil v optice brýlové čočky a dal jsem si do papírové roury. Fakt? To je takové to roury od látek. No. To jsem si to, jo, majen, tak to byl tvůj první dalekohled. A stačilo to. Jirko, sedmikrásky jdu pomalu do finále, tak možná bychom mohli posluchačům říct to, co jsme dneska, se nám nepodařilo popsat vlastně moc hvězdnou oblohu, protože žádná hvězdná obloha není vidět dneska, protože, aspoň teda ne tady v Brně, protože prší. Teď bych řekl, dokonce prší, ano, přesně tak, prší. Ale tak třeba v dalších dnech budou mít posluchači sedmikráskový online hvězdáři větší štěstí na jasnou oblohu. Co si teda v těch dalších dnech nenechat ujít? Tak jednak pořád nám svítí ten Mars a Jupiter se Saturnem. Mars vlastně pozítří bude v takzvané opozici, to znamená, že bude přesně na opačné straně Slunce od Země, bude na opačné straně od Země než Slunce, takže skutečně Slunce zapadne a Mars vyjde. A když bude Mars zapadat, tak bude vycházet Slunce. Vlastně v ranních hodinách je vidět další planeta Venuše jako jitřenka. A brzo ráno, vlastně 13. a 14. října, v její blízkosti najdeme i měsíc. Kromě toho také je teďka aktivní meteorický roj Draconid, mm-hmm. Těch ta ale není vidět moc, jako jsou to jako vždycky jenom pár meteorů za hodinu, ale nějaká ta padající jízda by vidět mohla. A potom, co se týká kosmonautiky, tak v následujícím týdnu se dočkáme toho, že bude zase startovat SpaceX s nějakou náloží družic, takže to bude hezky vidět, jak to bude přeletat na Českou republiku. Vláček, Starlinky budou. Ranní ptáčata? To jsem říkal. Jo, vlastně, jo, to jsou to. No a potom samozřejmě se asi uslyšíme, doufám, příští neděli zase v 20 hodin. No, už jenom pro paní Zdeňku Šilorovou, která napsala, jako vždy jste úžasní a měla jsem pravdu, že se nám vrátí pan Dušek. Opět krásná neděle ve společnosti sedmikrásek. Tak už jenom kvůli paní Šilerové a dalším desítkám z vás, kteří jste se připojili k našemu Facebooku nebo YouTube přenosu na kanálu Hvězdárny a Planetária Brno, ty další sedmikrásky prostě udělat musíme. Ano, my jsme se báli, že tady nikdo nebude. Ano, že nás nikdo poslouchat nebude a řekli jsme, že když vás bude méně než 100, takže to bude první a poslední internetové vysílání, ale protože jako vás bylo určitě 150, možná i více, tak musíme pokračovat i příště.
a moc, moc rádi, takže, a budeme moc rádi, když třeba, protože teď si musíme trošku vzájemně pomáhat, abych tak řekl, tu sílu toho rádia teď nemáme za sebou, tak budeme rádi, když dáte o našem online streamu vědět prostřednictvím Facebooku, když to budete prostě sdílet, když svým známým a kamarádům prostě řeknete, že tady je jeden takový prima pořad. Co dobré bývává, samo se chválí, nebo samochvála taky smrdí, se říká různě. To si přeberte, jak chcete. Jiří, děkuju ti moc za dnešní online vysílání. Bylo to zase bezvadný, já jsem si to moc užil. Já taky, moc děkuji, bylo to super. Hlavně jako mi to chybělo po tolika týdnech. Po tolika týdnech, ano, no, bylo to skoro čtvrt roku. Takže zase jsme domluveni za týden, to znamená v neděli ve 20 hodin tady z brněnské hvězdárny a planetária. Doufám, že počasí pro nás bude příznivější. Se na vás těšíme, nezapomeňte. Teda máme samozřejmě Facebook, tak ho určitě sdílejte, pošlete vašim přátelům link na sedmikráskový Facebook. Když budete mít jakýkoliv dotaz, můžete napsat třeba do příspěvků zprávu přes Facebook, my si to přečteme, prodáme to v dalších sedmikráskách, nebo nám můžete napsat na mail sedmikrásky@hvězdarna.cz. A tak je dobře, když byste se podívali na ten web hvězdárna.cz, to je web Hvězdárny a planetária, tam se dozvíte spoustu informací o tom, co se vlastně třeba i na hvězdné obloze právě teď aktuálně děje. Jiří Dušek, děkuju mockrát. Já taky děkuju a přijďte na shledanou. A Jiří Kokmotos se loučí, sedmikrásky na nebi online, tady s vámi budou, jak jsme říkali, příští neděli zase od 20 hodin. تحياتنا للأصدقاء في النجوم يا ليت يجمعنا الزمان سلمى خيمان السلام عليكم هم زمین کے رہنے والوں کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں تنتیاغوری سلوتی مپونے گا وطنو سے ادانش لو شلمو سلوتر لاتوات لومے دھرتی کے باسیوں کی اور سے نمشکار Siyanibingelela maqhawe sinifisela inkonzo ende. Mibanji mibantu wonse wakumwamba. Ashuli. Bonjour tout le monde. Chân thành gửi tới các bạn lời chào thân hữu. Ria Dumelisa Marena. Hälsningar från en dataprogrammerare i den lilla universitetsstaden Ithaca på planeten Jorden.